pe lor, tu s-o scrie la Citran, tu știi grijă la tău. Da, tu mă mă borci până de amnițe. Tu s-o mai vas în amera ta, nu știu, tu s-o să ne zravi nimeni. Să nu amiști zbăiga. Tu s-o mă toci ăla să ne zruce în tine osmițe, a pac ne toci scasarnea și reportaj, poi nu știu ce scrie tancul. Ale tu s-o să vă obdin la reportaje, că fac nere. Můžeme zanechat ty formáty a přijít rovnou k natáčení? Ano, dobrá. S kamerou jsme našli ve starý teatrající klášter a pokud vláda nenejde dostatek finančních prostředků na záchranu této vzácné kulturní památky, ale když se třeba pobídne zdejší, matka představená. Tak poslyšte, pro naše diváky byste matka nepředstavila. Takže pokud byste se na začátku mohla představit, tak jo. Moje asi. My na tuto reportáž máme maximálně. Nemůžu deklarovat. A vy se nám to tím představujete, nepředstavujete. Jak si tohle představujete? Víte, já jsem poněkud nervózní, já totiž ty nikdy nemluvá do televize. Vy měl to nic, já sunu sem a můžete koukat do kamery k videu. A já tam nikdy a oni tam teď tam nejsou. Až potom. Ani potom. Víte, oni tam nebudou ani potom, my si vás, oni vás uvidí, my si vás natočíme. Ale já se vám natočím sama, řekněte si doprava a doleva. Matko, vy nás strašně zdržujete. Já ještě musím natočit tu reportáž o kasárnách. O bože, kasárnách, jo, pardon. A tu nemocnici, pravda. Nesmíme zapomenout na tu nemocnici, jasný? Můžu? Sám jsme naštívili malou nemocnici, která dlouhá léta sloužila místním občanům. Vláda se rozhodla tento ústav zde jí zrušit. Co na to říkají místní občané, nám řekne matka, která se nám dneska již jednou představila. Matko, co říkáte na to, že se ministerstvo rozhodlo to tady celé zrušit? Zrušit? Ale to nám tak nikdo neřekl. Údajně málo využívaný a tím pádem drahý. Řekněte, čemu to tady slouží? My sloužíme Bohu. No, mám smůlu toho. Jeden pacient je málo. No tak jestli mě píkáte něco, tak já jsem přijde. Jsme jo, aha, a vy se jenom dojíždíte. A to v té vaší Řeholi žádná nemocnice není? Když si nudili, je způsob života, který jsme si dobrovolně zvolili. Chudoba, poslušnost a celibát. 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 Vždyť byste se měli bát celibát. Pokud, ovšem, neprobožet ten celibát. Práce existuje jedině starý a nový zákon. Nový zákon. Pronto! My jsme na to zapomněli. Dneska musíme do toho parlamentu, tam se podepisuje nový zákon. Nový místo. Já nevím, co s tímhle uděláme. Nestíháme. Řekněte nám na celou věc svůj názor. Jaký slušnice žalového řádu je spatřený svatý František z Assisi, se vzpomeneme v každé novitě. No, stop. To asi si je tam moc dlouhá. Asi si vzpomeneme. No, buď si vzpomenete, nebo si nevzpomenete, to asi si z toho prostě vyhoďte. Matko, vy jste mě snad neslyšela, to asi si z toho vyhoďte. Víte, teď prostě není čas tady nehrát to, jasný? Většinou přislete jako patrony, protože nám tu většině svítí elektrika, takže musíme používat svíčky. Které potom svítí se dám v noci či modlitba. Osmění nás přišel podpořit pan ministr kultury, se zřejmou předali dárek, vlastně ročně úplně 4 šály. No, to je dobrý, ale musíte to zkrátit. Ty šály, ale on pan ministr nosí prý dlouhý. Nemyslím ty šály, co pan ministr nosí. Já myslím ten projev. Ono to je pořád strašně dlouhý. Jo, a ještě bych vám doporučila. Ono je to málo konfliktů, víte? Ono by to chtělo, aby se to přijalo nějakou tragédii, požár, povody. Nájemná vražda by byla zlatá. Já už vím. No, zaplať pánbu. Když jsme ze strany byli v Itálii, abychom našli asi si rodné místo svatého Františka. Když jsme v noci pluli k pomoci, tak nás tam námořníci všechny znásilnili, kromě sestry Angeliky. Pak loď přepadli piráti. Všechny ty námořníky zabili, čímže potrestali zajíčky. Jenže pak nás i ty piráti všechny znásilnili. Předpokládám, že všechny, kromě sestry Angeliky. Pak nás vysadili na pustém ostrově, kde nás přepadla voda místních divoků. Jenže nás
taky znásilnili, kromě sestry Angeliky. A jak si vysvětlujete, že sestra Angelika tomu jako jediná unikla? To ona je tak ošklivá? Ne, ale ona jediná nechtěla. Takže je to dobrý, ale pořád je to tělo strašně zkrátit. Někdy jsme tam byli tak, jak bychom to nechali, tak se tam nevíde požár, nevejde se tam hromadná nehoda na dálnici, nemocnice, nový zákon. Víte, ono by to chtělo, abyste to celý zúdnil. Teď jde o záchranu vašeho kláštera, vy musíte naléhavě apelovat na celou veřejnost, jasný? Matko, jste? Jo. Tak jo, točíme. Teď jsme si představitelného řádu pod vedením armádního generála Františka z Asizi jsme ochotní vyřizovat, aby celou kláštera mohla vláda udělat nemocnici, do kterých budou moct lidi, kteří bourali na dálnici. Protože spěchali do pivovaru, který mezi tím brali svý nože. A pán Bůh ochrání všechny ty blahoslavené chudé duchy. Tady příklad budeme nadále zvonovat, proto je vyhrávat Karolovi.